Dobrý den, dnes bychom vám rádi ukázali, jak spárovat zařízení Cube s pohonem Key. V první řadě musíme vypnout napájení pohonu, abychom mohli zařízení Cube vložit do řídící jednotky. Na vašem telefonu si stáhněte aplikaci Cube od společnosti Key Automation, kterou najdete ve svém App Storeu nebo Obchod Play. Když vstoupíme do aplikace, klikneme na ikonu plus pro přidání zařízení. Potvrdíme nalezený Cube a zadáme název instalace. V okně Tajný kód zadáme aktivační bezpečnostní kód z karty, která je přibalena spolu s Cube. Dalšího uživatele umíme přidat pomocí PIN kódu, který se vygeneruje administrátorovi v aplikaci. Samozřejmě musí mít aplikaci nainstalovanou i další uživatel. Ten také klikne na ikonu plus, potvrdí nalezený Cube, zadá název instalace, ale místo tajného kódu zadá 5místný PIN kód od administrátora. Doufám, že se to každému podaří bez větších potíží. Děkujeme za pozornost.